Co? Tak jsme v Německu, budu měnit kolo po druhé. Auto mám, jak kdybych jel po nějakém tankodromu a nevím proč. A vůbec nevím, jestli dojedem domů, ale asi budem kajtovat dneska. Ale mám super spolucestující, co mě podporují. Tak přihozené kolo, levé, za pravé, tady s panem mechanikem a pojedem, doufám, že pojedem. Pádlu, teď. A zvedni se! Stejně si tam v tom neoprenu musím sednout do toho. Vypadá to, že tam je málo teďka. Ráno tam ušlo dost, teď to nějak zvolnilo, ale vlny jsou krásný. Počkáme si nějaký poliv a zkusíme to. Jak to je? Není tam nic, že? Nefouká vůbec. Rampo nefouká, no. Chápete to? Teď jsme na Klojstru. To je něco jako Bůh. Jako Richter, ale jinak. Vidíte ten flat? To je neuvěřitelné. Tam polivek na jumpík, ale jako takový flat, to je neskutečný.
Yardman thing, cause it's a yardman thing. Yardman thing, cause it's a yardman thing.